Ahoj, tady Jindra Polák z kapely Jelen. My s klukama nejvíc muziky posloucháme na Spotify, protože tam se dá najít úplně všechno a buď to úplně zadarmo, anebo si můžeš připlatit a je to bez reklám a bez zdržovaček. Je tam i naše album Světlo ve tmě, anebo se můžeme vidět naživo na našem podzimním turné. Předprodej už je zahájený, můžete si koupit lístky na našich stránkách jelenmusic.cz anebo na našem Facebooku. Určitě doražte, těšíme se na vás. Vaši Jeleni.